Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze City Skylines. A my budeme pokračovat v úpravách tady infrastruktury a vůbec všeho. Myslím si, že bychom mohli dokončit tady nádraží. Myslím si, že bychom mohli tu hrůzu tady z ní udělat trošku možná menší hrůzu, ale abych se přiznal, tak už jsem udělal takovou testovací hru, když jsem to celý tady udělal, přestavil a jako jo, dobrý. Nenechal jsem to uložený, protože jsem si říkal, že byste třeba i rádi koukali na to, jak to stavím a nejenom pak přišli k hotovýmu. Pár drobností jsem tady dělal, nějaký detaily, úpravy, stromečky a takhle, že jo. To musíme ještě vychytat, já na tyhle ty estetické věci nějak extrémně nejsem. Tady jsem si všiml teda, že nám lidi onemocněli, což se nedivím, když tady vytýká tahle hrůza, ale mám takový pocit, že bychom měli být schopni postavit přesně tohle, což ovšem 15 000, ale to není tak drahý, ale budeme teďka potřebovat veškerý peníze na náš tady drahý projekt. Teď nevím, jestli to pustit nebo to nepustit, necháme to zapauzovaný. Tak, jedna taková podstatná věc. Teď úplně, co to bouráš, no bourám. Bourám, protože to, jak si navážeme přímo takhle. On se tam stejně vytvoří takový ten paznecht. Tak, to je docela fajn. Je tady taky moc na kře, takové to je lepší, ne? To je takový rovnější. On to člověk furt musí ještě upravovat, akorát teďka nám všechny ty auta zůstaly dole, oni se ale teleportujou, pšiu! Oni umějí lítat. Je perfektní tohle, co se mi fakt líbí. Tohle, co se mi teda nelíbí, ale jako dolů to bude snadno, nahoru, ale nahoru jim to jde taky. Dobře, tak. Teďka, další věc. Tohle z toho. Já jsem se totiž poučil z jedné věci. Vylepšil jsem tady tuhle silnici. Jo, vlastně, jasně. Tohle z toho budeme muset přesunout. Tohle z toho. Jako oni jsou naštvaný a hnedka jsou zase šťastní. Vy jste nám na 2 sekundy zboural hasiče a hned jste zase postavil. Super. To už máme. Tak, tady tohle to tady takhle postavíme. Já jsem to teda minule stavěl až potom, co jsem to tady takhle dostavil. Ale to byl teda blbý nápad, protože jsem to tam pak nemohl upgradeovat pod tím. Protože, a poněvadž, tady vznikne taková šílená hrůza. Já nevím teda osobně, jestli tohle je zrovna ten správný... Jestli to je zrovna tohle ta správná silnice, která by tady měla být. Hele, co kdybychom tady udělali tuhle stu? To by možná byla lepší, ne? Jo, ta bude lepší, si myslím. Ta bude lepší. Tady jako, já zase nemám rád tyhle ty šesty proudy blízko toho města, že jo? Ono to je strašně takový divný u toho. Nevadí. Tak. Teď samozřejmě nějak se budeme muset dostávat, že jo, tady k tomu. Tak, a to uděláme pomocí tady těch nájezdů. Ne, upgrade, tohle to. Kde to uděláme? Teď je tady problém s křižovatkama, no, hold. Který mě teda... trošku štvali. Pojíme to... Sem. Jak je... No, je to takový... Je to takový vachrlatý, že jo?
To je takový vachrlatý. Zbouráme. Hele, to bude stát takových peněz, protože... Jo, počkej, jenže já to musím stavit z téhle strany, co? No, už to necháme bejt, protože, ježišmarja, to je ještě horší, protože, dáme to teda nakonec, takhle, no jo, to budeme muset všude vymazat semafory, to uděláme ale až potom, protože, teďka je to ještě zbytečný. Tak, to je jedna věc. Druhá věc. Oni samozřejmě budou muset tak nějak sjíždět z té dálnice, že jo, když pojedou. Tak to uděláme takhle. Takhle. To bude hrozná křižovatka tady, ale. To je jedna věc. A druhá věc, oni budou muset sjíždět i tady odsaď, že jo. A... Táska je. Počkej, tak máme. Takhle zprava sem můžou sjet. Nemůžou najet. Tady budou muset jasně sjet a najet zase. Opět. Tak to uděláme sem, tak to je jednoduchý. Akorát úplně jako superový by bylo, kdybych to dokázal udělat nějak jako symetricky, že jo. Jenže to prostě neumím, takže hold. Se musíte spokojit s touhle hrůzou. A... Já jsem to možná mohl dát tam, co? Já jsem to možná nemusel ani bourat. Jo. Akorát to je to takový všechno nakřivo. No, to je jedno. Ne, na druhou stranu, sakra, to zapomínám. Těch jednosměrek. Tak, dobře, to už je lepší. No, to je furt stejný. No nic, necháme to bejt. Uá, to je hrůza. Dobře. Ježišmarja. To jsem si jednou říkal, že bych třeba dělal nějaký ty budovy a ty věci do toho, že jo, do té hry. Radši ne. Dobře. Hele, uděláme jednu věc. Protože to vypadá fakt hnusně, když je to takový samotný. To je mimochodem jeden z módů, který jsem si stáhl. A myslím si, že je docela užitečný mód. Není perfektní, ale je dobrý. Tak. To je to celý zalesněný a... Já myslím, že to jako je dobře, že to je zalesněný, co? Já mám rád takový zalesněný oblasti. Když prostě se nemusíte starat. No tak, tady už to necháme, protože tady budeme dokončovat naše nádraží. Tak, pojďme se podívat, jak to teda zatím funguje. Proč jsem tohle udělal? Protože to bude, aspoň si myslím, plynulejší než, jak se tomu nadává, než kruháč, jo, to je jedna věc, a druhá věc, no, ono to stačí, že jo, bude to prostě plynulejší než kruháč,
si myslím, že se nebudou tvořit takové fronty. Navíc nejdůležitější prostě na tom kruháči bylo to, že odsáď jeli lidi sem, že jo. A tady byl kruháč, na kterém se to celý zasekalo, protože lidi někteří ještě jeli sem. Takže když bude chtít někdo jet sem, tak odbočí prostě. Nebo když bude někdo chtít jít sem, tak nabuď, prostě najede zase na ten nájezd. A je to prostě, si myslím, plynulejší, jednodušší. Není to tak komplikovaný. Druhá věc. Hele, nám se vyprázdnila skládka. Jak jsou na tom tady naše spalovny? 141 tisíc, wow, ta má docela dobrou rezervu, ta má taky rezervu. Takže tohle to odstraníme a je to pryč, dobře. No, to je jedno, stejně jsem to chtěl odstranit, teď jsem si říkal akorát, že bude trvat to se, že tam musím postavit tohle to, což teda nevadí, to bych musel postavit tak jako tak. Tak, tady už máme takhle připravený koleje. To je fakt super, jak je to detailní všechno, to je úplně úžasný. A ty koleje povedou tudyma, až tady koupíme tenhle pozemek, tak tady je další, tady jsou koleje, které nás spojí s venkovním světem, tam se na to napojíme a bude to super. Tak, tady se ovšem, to vypadá jako takový srdce, jako tady dejte ještě S a je to jako Superman teda spíš, ale jo, hele, vypadá to nakonec docela dobře, ne? Dobře, jedna věc. Nádraží. A tady bude druhý nádraží. Protože si myslím, že jinam ho dát nemůžu. Co? Já myslím, že ne. Tak. Tady teda uděláme jednu takovou zásadní věc. Tady postavíme tuhle tu silnici. Uděláme to takhle. Možná, uvidíme, ještě to možná přestavíme, protože potřebujeme dát nádraží. A problém je, že nádraží nešlo dát sem. Tady to je moc vysoký a moc velký svah, takže jsme ho dávali mým testovacím sem, ale dávali jsme ho trošku dál, tady je to moc blízko. Takže hold tohle budeme muset zatím zbourat ještě. A budeme to muset Tak, co? Jo, dobře. Zkusíme to, jak to půjde, ale jde to dobře. Doufám, že to bude, že to dopadne stejně jako v té testovací hře, protože tam to se udělalo úplně perfektně, takový svah. Tady se udělal teda taky svah, ale vypadá dost hnusně, abych pravdu řekl. jo, ale s parkovacíma místama jsme to teďka teda vychytali o něco líp. Já myslím, že jsme byli dál o něco. Ne, no. Trošku jsme byli dál. Jo, trošku jsme byli dál. Ale mělo by se to... My jsme byli, myslím, že víc doleva, no to je jedno. Nespojí se to, to je škoda. To je škoda, protože teda zkusíme tady postavit nějakou kancelář. Oni po nás chtějí furt kanceláře. Tak tady postavíme takhle dvě kanceláře. Jo, vidíte to, koukněte, jaká je obrovská poptávka po průmyslu nebo kancelářích. Průmysl nebo kanceláře, průmysl nechceme, že jo, to už jsme si řekli. Kanceláře, tak samý kanceláře, fakt budeme muset udělat ještě nějakou velkou kancelářskou oblast. Ale nevím opravdu kde. A vůbec žádná poptávka po bydlení, což je škoda, protože já potřebuji udělat nějaký baráčky. Tak tady se nám to spojilo takhle s elektřinou, tak to je super. Druhá věc, potřebujeme udělat teda ty koleje. A já jsem si říkal, že je teda rozhodně nepovedeme po zemi, ani tady jako most nebo něco takového. A prostě je povedeme pod zemí, což si myslím, že je takový jako ideální. Počkej, jo, akorát tohle se teda začíná moc pozdě, kámo, to začíná moc pozdě. Já to chci začít dřív, už to podzemní. Otázka, jestli mi to povolí. Jo, tady mi to povolí, dobře.
Ale myslím, že budu muset, nebudu muset podzemí. Ne, hele, já to teďka vedu vlastně i nudy, takže mě to... Máme peníze na to vůbec? Máme. Akorát se jim to nějak nelíbí, jak to problikává. Bude úplně nejlepší, když je to co nejrovnější, že jo? Pak máte... Pak vlastně nemusí ten vlak tolik zpomalovat a... brzdit, že jo, zase zrychlovat a tím ušetříte a zrychlíte vlastně tu cestu toho vlaku. Tak, hele, tentokrát se nám to povedlo teda o dost, si myslím, líp než předtím. Kolik nás to stálo? Těžký prachy nás to stálo. Tady teda uděláme ještě další takhle porost. Kolem trati. Tady smícháme nebo jaký... Ale ne, já jsem chtěl tohle, sakryž. Tak. Druhá věc, které jsem si všiml, je to, že mý drazí obyvatelé tady rádi chodili na vlak. Takže uděláme dvě věci. Jednak autobus, který bude prostě spojovat naše nové nádraží s městem. A jednak uděláme tady takovýhle cesty, protože oni rádi opravdu chodí pěšky. A já se jim tedy nedivím. Ano, chůze pěšky má něco do sebe, že? Ale my budeme muset tady udělat takovýhle nadchod. Tak. No, to je docela strmý, no. Tady by asi vozíčkáři měli dávat bacha. Protože ta vozovka tady je hnedka u toho. Ach jo. Dobře, tak to je jedna věc. Druhá věc je teda, že to ještě tady zalesníme. Uděláme tyhle ty velký stromy, tady uděláme. Ty jsou docela dobrý. Si mi líbí. Tak, jeden stromeček. A tady dáme druhý stromeček. Tak. Je celý zalesněný. Tak, to je jedna věc teda. Druhá věc... Co jsem tady chtěl udělat? No, teoreticky... teoreticky tohle je opravdu hnusný. Ha, to je fakt ale příšerný. Dáme... Proč je tady tahle silnice? Jo, ona se to zuží. Jo, ona se to zuží takhle, no jo. No, jak to necháme takhle zužený, uvidíme. Uvidíme to pak. To pak upgradeujeme a... Bude, tohle upgradeujeme teda, aby to bylo hezký. Tady se nám udělal zase semafor, takže... všechno odstranit. Výborně, výborně, výborně. No a my máme vlastně naše... A, ještě tady máme, ještě tady nemáme. Tady je to taky takové. Tady též uděláme... kde to je? Tady to je. Uděláme cesty. A dobrý je teda, že ten... To je fakt divná cesta tohle. Že ten... Že to nádraží, teda ta trať. Čekej, dá se to? Nějak? Nedá se to. No, to je jedno. Že ta trať teda vede takhle přímo do té skály, protože budeme moci pokračovat přímo tunelem.
Jo, a vylezeme někde třeba tady někdy. No, to uvidíme. To je zatím samozřejmě takhle do budoucna, ale hold plánovat musíme. Teď, on je problém teda, že tento nádraží vydává takový hluk. A já mám takový pocit, jakože ty... není tohle větší? Co je větší? Který jsou větší ty jehličnany? Tyhle? Nebo tyhle? Tyhle. Že ty stromy fungují jako zvuková bariéra, taková samozřejmě přírodní, jak stromy ostatně fungují. A myslím, že jakože ta hra na to i hraje. Ano. A my to teda asi využijeme. A postavíme tady takhle nějakou zeleň. Jednak je to hezký. My to zalesníme úplně. Jednak je to hezký a jednak je to... no prostě je to lepší, než aby tam bylo prázdný místo, že jo. Tady doprostřed dáme takhle stromeček. Já jsem si chtěl stáhnout... Já jsem na to zapomněl zase, ach jo. Já jsem si chtěl stáhnout prostě nějaký keříky, jo. Nějaký takovýhle, jakože... lepší než tohle, to jako barevný keříky, jo, prostě nějaký fakt kytky. No, na tohle tady kašleme, to můžeme udělat někdy potom, to je jedno, tady to doděláme, tady hlavně uděláme třeba nějaký, super, 16 000, další milestone, paráda, získali jsme prachy, to je super. Tady uděláme třeba ještě nějaký takový jakoby trasu, kudy budou moc chodit, že jo, můžeme udělat nadchod přes tohle. Tady teda, když už mluvíme o nadchodu, uděláme další, abychom měli takhle. Tak. Tak. Tak a šup s tím dolů. Dá se to dolů? To je moc. Ach, ouvej. Budeme to muset vést trošku bokem, hold, no. To už je o něco lepší, co? Já myslím, že jo. To už je o něco lepší. Tady se nám to teda jako nechce s ničím... Tady uděláme takovou úplně zbytečnou... Takový zbytečný plácek, no to je jedno. Wow, to už máme tolik hodin? Tolik minut. Uděláme tohle. Uděláme... Boomho. Pizzho. Prásk ho. Kompletní stanice. Myslím si, že by nám to mělo dát dva vlaky. Jeden odjel, druhý tady je. Což mi ještě připomíná, že nevím, proč mám 100% rozpočtu na metro. To je opravdu, kolik jsem ztrácel peněz. Nic, aha. Dobře, to je jedno, prostě ho zkrouhneme ten rozpočet a i na vlaky to dáme na nějakých 80%. To v podstatě určuje, kolik těch vlaků vám tam bude jezdit, že jo? A myslím si, že, já nevím, jaký pocit, že tady stejně víc jak dva jezdit nebudou. Je to hloupost, aby tady jezdil. Hele, už tady máme prvního člověka, kdo je první na Elisa Scott a hned jí ujel vlak, no ale naštěstí jde druhej, tak to je paráda. Vidíte to, ty nadchody, jak to funguje, jak to parádně funguje, to je krásný. Tady máme vznášející se auta, lítající pes, no paráda, naše město skvěta. Lidi jdou na vlak. Druhou věcí, kterou si budeme muset tady udělat, je teda, jsou autobusové linky, které budou svážet z města lidi do teda na ty vlaky, k těm vlakům. Ze začátku to bude chvilku trvat,
ale oni si na to ty lidi zvyknou, vidíte to, tady chodí lidi, tady je lidi. Tady bych chtěl dát nějaký lavičky, normálně bych to pomalu hrál jako Roller Coaster Tycoon, kdy tam budu dávat lavičky, stánky a takové věci. I já prostě nevím, mě možná tady jsou tři stejný baráky, mě možná tenhle jako mikromanagement trošku tady chybí, no. Jakože fakt opravdu mikro, že by se člověk staral o úplně nejdrobnější věci. No, tak zatím nám to tady funguje všechno úplně suprově. Těch lidí sem proudí teda neuvěřitelné množství. Tady, pokud by to šlo, tak bychom tam mohli vybudovat nějaký... Hele, počkejte, já si to... Kam jsem to? Tohle to. Oh, nekecej, ono to jde. Schválně, jak to vypadá, když tak to zbouráme. Ať to vypadá dobře. No, nevypadá to moc dobře. To možná zbouráme. No, vypadá to hodně blbě. To bych chtěl fakt ještě upravovat ten terén, no. On na to je nějaká aplikace, teda nějaký mod na to je samozřejmě, ale ne, proč to? Jasně, to stálo 100. A dokonce refund mi to dá 75, no to je paráda. No, tak jo, zase jsem zapomněl pojmenovat, já vím, někdo žádal o něco obchůdek, myslím, že nebo něco, teďka hnedka budu točit další díl, takže se na to nezapomenu podívat a hnedka na začátku epizody to pojmenujeme. No, každopádně vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video tady ze City Skylines a z našeho vlakového nádraží, kdy jsme udělali fakt kus práce, si myslím, hlavně jako, ono to sice možná není vidět, ale jo, je to vidět, no, hlavně tady ten les. Tady bychom mohli udělat nějaký cestičky jako parčík a něco, tady třeba tady takhle celý to ještě zalesnit, tady už nic nestavit, stejně nikdo jako tady nechce bydlet, evidentně nějak, z nějakého důvodu, ale mohli bychom tady, ale tady to takový, jo, já jsem tady měl ty, co tady jde? Tak, já jsem tady zboural pár baráčků, protože jsem něco upgradeoval, jo, cestu, v silnici. No a oni už se nepostavili zpátky, no, takže tady z toho budeme muset asi... A tady se lidi odstěhovali dokonce, bá, už se to kazí. Tak jo, moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. No tak čau.